7 hodin 50,5 minuty, to byla LP. Zdar, tady Starojda. Vítám u dalšího videa. Tyjo. Dneska jsem ani si říkal, že to nakonec nebudu točit, nebo já nevím. Já jsem si to začal chystat, to video. A i jsem psal někde, že ho původně budu točit, ale prostě jakmile si nějaký video začnu chystat a tak nějak s ním počítám, tak o tom míň se mi ho pak chce natočit. Nevím, co to je prostě za instinkt, proto rád točím taky ty videa, co mi napadnou prostě ráno hnedka, nebo nemám je moc připravený a tak. Ale nakonec, protože u toho videa na Drauše mě navštívil jeden komentátor, který mě komentoval už dřív, Tomason 101, co má v avataru Stop Islámu, tak jsme tam řešili něco o muslimech a prostě díky němu to nakonec natočím. Po té době zase mám nějakou sérii poznámek, tak snad to bude prostě dávat nějaký smysl. Tak jo, já se to tady nachystám a rozjedem to. Tak zatím. Vyrazil jsem nějak brzo. Ještě je trošku tma. Fuj. Vlasy, vlasy. Vyrazil jsem nějak brzo, ještě je taková tma. No to je jedno. Než přejdu k věci, tak zase takový nějaký oznámeníčka. Rychlý, v minulém videu jsem vyhlásil, že chci udělat nějaký ask, už tam mám pár nějakých otázek, takže pokud jste to nechytli nebo něco, nebo se vám nechtělo, tak teď to znovu připomínám. Můžete tam hodit nějaký komentář s otázkou. Už je tam pár jak, že to točit budu. Druhá věc je, že vítám a děkuju všem odběratelům, co mi dali odběr po tom minulém videu. Já jsem ho netočil ani nějak se záměrem nabrat odběratele víc než normálně. Ale překvapilo mě, kolik mých diváků jako mi na ten odběr dalo a přitom už mě sledovali díl, takže vám toto děkuju. Tady mě k tomu napadl takový mem, já jsem ho dával na Facebook a na Twitter, tak pokud tam mě nesledujete, tak abyste o to nepřišli. Ne, že by to byl můj případ, jo, ale prostě mě to tak napadlo. Takže už mám skoro 600 odběratelů, tyjo. Paráda, za 20 dní, plus 100, to je docela slušný. Takže mě to motivuje samozřejmě točit dál super kvalitní videa z auta. Tak, v průběhu testy mi dojde, zase zapípá benzín, takže se nedivte. Už to je takový running gag. A to je k těm oznámením asi všechno. Tak jo. Takže k tématu. K tématu těch umírněných muslimů. Protože se teďka s tím Drahošem se zase kolem toho tak nějak otírám. A už po druhý mi někdo předložil vlastně takový graf. Asi z toho viděli, takhle vypadá. A já jsem mu moc nerozuměl, protože on je anglicky, tak anglicky mám, ale jakoby ten kontext mě z toho nevycházel, protože to není dobře udělaný graf. Jo. Ale když už mě byl předtozený po druhý a bylo to něco o umírněným teda islámu a o nějakých, jakoby, ne, jak bych to neříkal, o umírněných muslimech a o tom, jakoby, co vyznávají, tak jsem si říkal, tyjo, tak se na to podívám. A na spodku toho obrázku, když si všimnete, tak tam je vlastně URL na studii, v který ten graf je. Takže jsem otrocky co z toho obrázku vypsal přesně tu URL, i když bych to asi mohl nějak vygooglit. A opravdu jsem našel to PDF z toho studií, stáhnul jsem si ji, pročet jsem si ji, ne úplně dokonale, ale jako, ta je dobře udělaná totiž. A to je jeden z těch závěrů, který řeknu teď hned, že pokud vás to zajímá a zaujímá vás tohle téma, tak v popisku je odkaz na tu studii, tak si na ní mrkněte, protože se dá prolítnout pěkně, jsou tam dobře udělané ty grafy, všechno je to dobře udělané, to líbí se mi to. No a tak zpátky k tomu grafu, jo, a mě prostě ten graf naštval, protože mě nejdřív naštval, že je takový jako demagogický proti těm muslimům, klasika, že jo, sluníčkář. Což taky zase můžu prozradit, protože z tohohle videa rozhodně nevyplyne to, že by ty umírněný muslimové byly nějaký jako hodný a něco, jo? To vůbec ne. Víceméně se to obchází to, i ten graf samotný je relativně pravdivý. Ale prostě je blbě udělaný. A i kdyby byl udělaný jako manipulativní, že teda má poštvat lidi proti umírněným muslimům, tak tam mohli dát mnohem lepší čísla, jo? Ale zas některý čísla, co tam jsou, tak to není vysvětlený. Chybí tam prostě nějaký jako měřítko a je to takový prostě celý divný ten graf. Jo, já nevím, proč ho někdo takhle jako vytvoří. Přímo ani v té studii není, jo, to někdo udělal podle toho. A jako dopočítávali to, prostě to co chci tím taky říct. Zase to říkám na začátku, že prostě
žádný téma není takhle jednoduchý, že by šlo smáznout třema větama v komentáři třeba, jo, že umírněný muslimové podporou šáriu, nebo něco takového. To prostě nejde, každý téma je komplexní. A zvlášť takovýhle věci, když to je celospolečenský nějaký téma, jako celoplanetární, dá se říct, tak v každém regionu to je jinak. Jo, a když někdo tvrdí, že všichni muslimové jsou stejný, že mají jeden výklad, tak to tak prostě není, protože každý tý zemi muslimský se na to dívají prostě jinak. Jo. Takže samozřejmě podle té knihy něco, nějaký výklad, ale druhá věc je ta realita. Ještě malej update na závěr. Já teďka, než začnu řešit edit, tak jsem si psal ještě s tím týpkem Tomasem 101, který mě tam opět předhodil, což už jsme si vyjasnili, že, jo, že to nedělá poprvé, že mi tam hodil ještě nějaký studie z Evropské hodnoty CZ, který taky jako řeší tyhle ty témata a vycházejí i z dat této studie, kterou jsem já zpracoval. Takže ty jsou určitě taky stojí za slídnutí, dám je taky do odkazu, pokud to někoho zajímá. A znova chci říct to, co, o čem jsem mluvil, jo, že prostě já rozhodně už nejsem tak sluníčkový jako dřív, tím, že jsem do toho proniknul hloubějc a nebudu popírat nějaký ty věci, co tam prostě jsou jako vyložený, i když to jsou furt nějaký studie a výzkumy. Ale rozhodně, čemu se chci bránit, je prostě jsou nějaký výklady z závěrů těch studií na dva řádky prostě v komentářích, nějaký teoretický výklad prostě islámu od člověka, který sám není prostě muslim. Chci tím říct, že to téma je prostě je složitý a pokud chcem z těch dat něco získat, tak spíše potřeba položit nějakou konkrétní otázku v rámci nějakého kontextu a nedělat nějaký obecný závěry o tom, jaký muslimové prostě jsou nebo nejsou. Takže je potřeba prostě se tomu věnovat pozorně dál, pokud to někoho jako zajímá nebo ne. Mě ten level, do kterého jsem pro nich stačí, prostě pro nějaké další rozhodování a uvažování. No nic, takže přejdeme na tu studii. Vůči tomu grafu já z toho řeknu pár nějakých věcí, co mě zaujaly a zkusím tomu dát nějaký kontext. Zkusím být relativně stručný, aby to zase nebylo video na 20 minut. A uvidíme. Tak jo, tak jdem na to, ať se můžu napít. Tak jo, já půjdu nějak podle toho grafu, z něj se odpíchnu z těch jednotlivých částí a pak tam budu mluvit i o nějaké další věci, spíš už zase z té studie. První, co na tom grafu vidíte, že tam je jakoby to hlavní číslo nahoře, já jsem to nedokázal ani přečíst ten graf, co to je zase ten graf, tohle. Že je 1,62 miliard muslimů, jo, to je to největší číslo. Takže z tohohle čísla oni dělají ty další čísla. Ale samozřejmě ta studie se neptala 1,6 miliard muslimů, že jo. Ta studie se ptala 38 000 respondentů, je to mělo, z 39 zemí. Takže z každý země kolem toho tisíce. To tam je na konci, tam je podrobná tabulka přesně z kterých zemí a jak a tak. A běžela ta studie 4 roky, 2008 až 2012. Dělali to nějaký amici, nějaký Pew Research Centrum, to jsem si nenapsal, ty vole, já tady mám takových poznámek a to kdo to dělá, si napíšu, ale to je jedno. A že to dělali takhle v těchto zemích, kde je velká část těch muslimů, po celém světě, jo, tak ta mapka je tady, já mám tu mapku, to je z té studie, takže na té mapce je vidět, že to je fakt jakoby hlavně Afrika, což je důležitý, protože ty africký muslimové, ty mě hodně překvapily z té studie. Afrika, Střední východ, Asie, z Evropy tam je Bosna, Hercegovina, Albánie, jakoby tato srbská oblast. Takže říkám, není to výzkum nad 1,5 miliardou muslimů, ale jenom nad nějakou částí a všechny výstupy, co z toho jsou, tak jsou procentuální a ty přepočty pak samozřejmě pak dopadají jinak. A taky je zajímavý to, že nemohli to ve všech zemích dělat muslimské, protože někde to bezpečnost jako bezpečnostně nebylo vhodný, nebo to nebylo jakoby vhodný z hlediska právě té ideologie nebo toho náboženství. Takže třeba země, v kterých to nespomali, tak byla Čína, Indie, kde jde asi možná o tu bezpečnost. Že jo, v Indii, že tolik muslimů, to vlastně víme, o tom už jsem točil. Ale pak třeba v Saudské Arábii nedělali tenhle průzkum, ale tak tam se ty výsledky dá čekat, že jo, tam je hodně přísnej ten islám. A v Sýrii třeba, jo, tak to bylo v těch letech, kdy tam ještě teda nebyla ta občanská válka, tak, ale jako zásada tam nebylo asi nikdy moc fajn, abyste tam běhali a dělali výzkum muslimů. Takže kdyby tam byly výsledky z těchto zemí, tak by to zase třeba dopadlo jinak, no ale asi by to vyvážela ta Čína a Indie v určitý Saudské Arábii a Sýrii, jakože tam budou ty umírněnější a ty radikálnější muslimové. Tak jdem dál na další bod. Protože ty další body v tom grafu, tak už jakoby prezentují nějaký ty názory těch umírněných muslimů. A to, co tam je nejvíc,
Takže jakoby 1,39 miliard muslimů, že si myslí, že by žena měla poslouchat toho svého manžela, že je k tomu povinná poslouchat toho svého manžela. Jo. A tady už je první kámen úrazu, o kterém budu mluvit prostě celou dobu. Že tam je daný nějaký číslo 1,39 miliard muslimů, což je vypočítaný z toho celkového množství, ale přitom ta studie samozřejmě to zkoumala jenom nad nějakým výběrovým vzorkem a vyšly nějaký procenta s nějakou statistickou chybou, jo. Ale dejme tomu, jo. Ale zásadní je to, a to je vidět z celý té studii, že prostě ty výsledky se liší podle těch toho regionu. Takže třeba v Evropě, ty evropský muslimové, nebo tady poblíž, nebo jak to tam bylo, Evropa, jo, a Evropa a jakoby střední východ, no, nebo Turecko a tak, tak tam prostě jsou mnohem umírněnější než jinde. Takže prostě to, že musí ta žena poslouchat toho svého manžela, tak si ty evropský muslimové a ty jakoby blíž k nám, tak si myslej míň, než ty super radikální, jako třeba v té Africe, nebo v Ázii jsou taky jakoby mírnější v tomhle tom. Jak jde? Zase to je zajímavý. Zase v tom je to studie zajímavá, že pro každou tu otázku je to trošku jinak a každý ten muslim se na to dívá jinak, jo? Nebo každá ta země. Takže dobře, dejme tomu, že to číslo relativně sedí nějak zprůměrovaný, spíše to tam maximální hodnota, protože v té Evropě jich je zase míň vodost, jo. Ale zároveň platí to, že ty muslimové umírnění obecně ve vysokých procentech třeba respektují právo žen, aby se mohly rozvíst, nebo že si můžou rozhodnout, jestli budou nosit prostě ty šátky, jo. Že jakoby dobře mají poslouchat jim své manžela, ale zároveň si jim přiznávají nějaký práva, jo. Jo, takže mě tohle nepřijde jako bod, který je nějaký strašidelný, prostě to je ta jejich kultura, no. U nás tohle jak ještě relativně nedávno platilo, jo. Nějakým způsobem, jakoby, že ty ženský práva nebyly nic moc, no. Jo, ale tady na tom se dobře, to je dobře výchozí bod pro celý, jakoby, pro celou tu studii. Tady jdem dalšímu bodu, který je ten středobod toho, jo. I když by tam mohl být úplně nějaký jiný, ale to je jedno. 1,1 miliard muslimů chce, aby šária prostě bylo to hlavní, jakoby, právo, nebo něco takového. Jo, aby ta šária byla prostě to hlavní právo. Jo, a zase. Jo, zase jedno číslo. Z nějakého průzkumu prostě nad menším tím. Ale jde hlavně o to, že to není dovysvětlený. Za prvý tam platí to, že se to jakoby zase tam je rozpětí. Tam země, kde to bylo nejmí, bylo asi 8% muslimů, že to chce. Je to od 8 do třeba do nějakých těch 70%, jo. Kolik těch muslimů si to fakt myslí. Takže zase záleží podle země. Pak taky platí to, že valná většina těch muslimů by prosazovala to právo šária na aspekty jako na rodinu, na majetek, aby tam se to řešilo. A o dost méně muslimů, jako se jim líbí ta šária v té oblasti toho, těch jako to řezání rukou prostě zlodějů a kamenování prostě cizoložníků a tak, jo. Takže spíš když šária, tak pro takový ty zvykový nějaký práva. A hlavně ta velká část taky muslimů, co tam hnedka je, taky jedna z těch podotázek, jo. Protože každý to téma má nějaký podotázky. Tak tam 70, zase v rozmezích těch zemích, od 70 do 98% si ty muslimové myslí, že ta šária by měla být jenom pro muslimy a že vůbec v té zemi, když je víc náboženství, to tam byla taky další otázka, respekt dalším náboženstvím, který je taky hodně vysoký, takže prostě se to nemá aplikovat na ty další, ale jenom na ty muslimy. Takže to, že pak to koliduje s tím právním systémem té země, to je zase druhá praktická věc. Jo. A to je něco, co asi bychom tady u nás nechtěli určitě. Jo, ale prostě, že když řekneš, že chtějí všichni šária, tak hned všichni vidějí toho strašáka, prostě to těch jakoby největších fanatiků. Jo. A přitom i to samotné právo šária má nějaký rozpětí a ty muslimové to vnímají jako zase nějakou svoji kulturní věc, kterou by stáhli sami na sebe, ale na jiný ne. A zase záleží, jak v který zemi. Jdem dál. To je bod, který v tom grafu není. Tyjo. A kdyby tam byl, tak by ten graf byl ještě mnohem víc protimuslimský. Tak nějak než je asi teď, já nemyslím protimuslimský nebo není, on je takový jako docela realistický. No. Protože tam je i velký téma, že se ptali těch muslimů, jak souhlasejí jako s násilím a se sebevraženýma. Ten táta má a jakoby prosazování islámu tou násilnou cestou. No, protože kdyby zase ty čísla správně použili, tak tam můžou mít úplně krásný číslo, že prostě miliarda muslimů chce prostě sebevražený atentát nebo něco takového. Tam to vychází, že v rozmezí od 1% až ke 40%. To je, těch 40% je v těch afrických zemích třeba, tam jsou fakt jako drsní ty muslimy v Africe. Tak jakoby to násilí nějakým způsobem jakoby tolerujou, alebo akceptujou.
Ale říkám, Modeno, někde to úplně odmítají, někde jakoby víc, až 60% vlastně. Ale z velké části se jedná vlastně o sebeobranu, jo. Jakoby když by se měli bránit, protože tam jsou pak otázky na jakoby rozbroje mezi náboženstvíma a nějaký extremisty a tak, takže asi v tomhletom kontextu. Tak samozřejmě zase můžeme říct, že pro muslimy je to šíření té víry jakoby nějaký základní zákon, což se tam taky ptali, taky to tak nějak vyšlo. Takže jakoby sebeobrana je de facto jakoby útok nějaký, já nevím. ale není to žádný takhle valný, no. Ale jako může se to dostat až těm 40%, takže to by se v tom grafu vyjímalo. Zajímavý číslo k tomuhle je i to, že vlastně velká část těch respondentů zase od 50 do 80% napříč těma zeměma, tak mají obavy vlastně z extremistů náboženských, jo, že prostě nemají rádi a že prostě to nechtějí. Takže zároveň je tam nějaká, je tam nechuť k tomu násilí jako takovýmu, jak kde, a spojená je s tím i nechuť k tomu samotnému náboženskému extremismu, ale i třeba křesťanskému, nebo muslimskému. Takže prostě jsou, ty umírnění muslimové jsou takový jako mír a láska. No, dobře. Tak jdem dál. Další bodík je o cizoložství, adultery, že nějakých 0, nebo 750 milionů, že prosazuje trest smrti za cizoložství. Jo, což to je zajímavý, že kde oni ty stejně, kde zase vzali jakoby to číslo, protože tam se to zase slyší jakoby procentuálně. Nikde na to ani neodpověděli, jo. Protože to rozmezí, kdo s tím takhle souvisí, to je docela zajímavý a fakt s tím ty lidi souhlasí, teda, že to je od 20% do 90%, jo. Takže tady ten graf mohl použít asi jedno z toho, nevím, jak to, si to zprůměrovali. Jo, ale taky je důležitý to, že to je 21 až 90% z těch respondentů, co odpověděli, že by ta šária měla být prostě ten hlavní, ten právní systém. Jo, takže se to procento ještě sníží, protože u té šárie to bylo, kolik to bylo? 70, ne. Od 8% a to nejvíc nevím, no, tak to bylo k nějakým 70%. Takže z těch 70% ještě je tam zase nějakých dalších 21 až 90%, který to chtějí, takže to číslo se ještě ponižuje. Ale že bych si to počítal, jestli to tak je, tak není. No, takže tady v tomhletom drstý jsou, no. Podobný to je s tím smrt za opuštění islámu. Tož taky je docela pravdivý údaj. Ale zase se to liší, jo. V některý zemi to je jenom 4% to podporujou z těch, kde je ta šária, a někde je to až 85%. Takže jakoby oni si ten, prostě pro ně to jediné náboženství je, no. Hele, tím jsem probral ten graf, já pak ještě řeknu něco trochu víc. A to je přesně ten bod, co jsem říkal, jo. Já jsem si říkal, že rozeberu tu studii a že prostě budu strašně chytrák, jak jsem jakoby ten graf smetl ze stolu, že to jsou prostě manipulativní keci. A ono to je, manipulativní to je, ale spíš jen s tím, že ten graf je blbě udělaný prostě. A z takovýhle studie 200 stránkový, kde jsou fakt podrobný jakoby ty výstupy, tak z toho udělat nějaký graf, jako to nic jako o ničem neřekne, no. Takže tak. Takže pokud vás by to zajímalo, fakt podle mě stačí si to PDF stáhnout, jen si ho pro... Já jsem to taky pak projížděl, když jsem hledal nějaký země věci, jen jsem měl patchdownem, protože tam mají pěkně ty grafy vedle, vždycky vlevo text, pravo, jakoby nějaký ty grafy, je to tam, je to pěkně udělané. Na rozdíl od tohohle grafu, který je úplně hloupý, tak tam to je dobře udělané. No. Hele, a ještě z trochu, abych se dostal na těch 20 minut, ne? Tak to, tak si řekneme ještě nějaký takový zajímavosti, co jsem z té studie vykoukal, co mě tak jako zaujalo. Mluvil jsem o těch rozvodech, že dovolujou vlastně ty rozvody těch žen, tak to je nějakých 30 až 86%. Zase se to liší v těch zemích, který jako dovolují, aby se ta žena mohla rozvíst, což je docela asi fajn. Tak je dobrý, že ty muslimové, že jakoby hodně preferují demokracii, jo, takže to taky bylo až 30 až 87%, jo, kde zase nejvíc blíž té Evropě a nejhůř zase někde v Ázii nebo v Africe. Ale že jsou obecně nakloněný jakoby té demokracii. Stejně je to i, přeskočím trošku, vlastně se západní zábavou, jo? Že prostě 20 až 80% těch muslimů tak prostě se dívá na tu západní zábavu a baví je to, líbí se jim to. Ale zároveň 40 až 80% to považuje za nemorální, jo? Takže taky dobrý, že se na to koukají, ale zároveň to je prostě pro ně nemorální. No? Stejně jako nemorální je nevěřit Boha. Tak.
co není vůbec překvapující, že jsou ty muslimové vysazení na hodně na pití alkoholu, což je taky takový to úsměvný téma, takový to, jak pijou jenom v noci, že se Allah nedívá, tak jo. Studenti tady arabský u nás a tak. Ale že teda jakoby pití alkoholu je nemorální, homosexualita je nemorální, jo, v tomhle tom to je hodně konzervativní samozřejmě. Hodně odsuzujou i sebevraždu, že je nemorální, 60-90%, že to je taky nemorální. V tomhle tom se to dost podobá prostě zase tomu křesťanství, že jo, konzervativním. Jo, why not? Pak je zajímavý, jestli ty muslimové následujou nebo žijou podle těch hád a suna, nebo co, ten Muhammedův život, jo. To by správný arabisti by mě to řekli, jak to je správně. Prostě Muhammed nějakým způsobem žil a je to sepsaný v těch spiskách a ty muslimové by podle toho měli žít. Ale zas tak jako extrémně podle toho nežijou, jo. Zas záleží kdy a jak. Ale to od 7 do 75%, že žijou podle toho. Mám tady poslední věc, ještě z toho, což je zase zajímavá příznačná pro ty muslimy. Tam byla otázka, kolik, když mají jakoby blízký přátelé ty muslimové, tak kolik z nich jsou jakoby taky takovýhle muslimové, že? Nebo kolik mají přátel mezi muslimama. Jo, jestli jich mít nebo víc. A to vyšlo, že mají 80-100%, jo, že jsou někde země, kde mají ty blízký přátelé jenom muslimy. Protože se tady je krásně vidět to, co se taky říká, jak ty muslimové prostě drží pohromadě v těch jakoby sociálních svých skupinách, nepouštějí tam nikoho a pak si vytváří ty své zóny, kde si pěstují šáriu a tak. No. A tankujeme ještě ne. Takže tak, no. Poslední ještě co, taková perlička, jenom tady mám. Že když to oni zkoumali, já jsem chtěl říct na začátku, pak jsem říkal, nechám to teda na konec. Že když to zkoumali, tak se samozřejmě ptali jenom chlapů, nebo ne vždycky, ale v valné většiny. Některých zemích šlo se bavit i s ženskými. Ale ne, že to je jenom vybraných 1000 muslimů z každé země. Ale zároveň to jsou jenom chlapy. Takže proto ty pohledy jsou takový, jo. Takže... Ale jo, tak ten islám prostě je prezentovaný těma chlapama, protože ženský jsou nějakým způsobem zatlačený, tak to asi je jakoby pravdivý obraz, no. Ale nad studií prostě nad 1000 osob z každé země a ty otázky jsou docela dobře položený, asi to vypadá, ale kdo ví, jak to celý jakoby probíhalo, no. Tam i psali o tom, že některé otázky jim odmítali odpovědět, nebo se zdráhali, tak kdo ví, co mohli říkat. Teď oni mají ještě takový to, že můžou lhát těm nevěřícím, takže kdo ví, co jim vlastně řekne. Tak jo, to je všechno. Ty závěry já jsem řekl tak nějak na začátku. Zas jde o to, že prostě ten graf, ten původní, který tak koluje, že je takový blbej. Ta studie je vodo zajímavější a rozhodně ta studie neukazuje, že by ty umírněný muslimové byly nějaký jako strašně free a happy a tak, jo, reformovaný a tak, to vůbec ne. Záleží jak jde. Překvapila mě ta Afrika, jo, kde jsou fakt jakoby ty muslimové místama fakt nejradikálnější. Protože se neskoumala třeba ta Saudská Arábie, ale tam taky už můžu ženský řídit, no, tak já nevím. Takže pokud vás to zajímá, tak se na to mrkněte. A uvidíme, jak se celý tohle téma jako vyvine, no. Až se zvolí Drahoš, tak jich těch muslimů tady bude mít spoustu, tak se bude moct učit naživo, jaký to s nima je. Teď tady žádný nejsou, uprchlíci tady taky nejsou, ale každý hlas Drahošovi je jeden uprchlík v Česku. Tak. Tak jo, pokud se vám tady můj rozbor líbil, tak hoďte like. Pokud jste tu poprvé, já to stejně budu říkat, protože jsem měl nějaký komentář, že tohle je jakoby vyžadování těch lajků a odběrů, že to je takový urban legend, že to nefunguje, nebo já nevím, to je jedno. Pokud jste tady poprvé a dokoukali jste to až sem, tak se mrkněte na moje další videa, dejte odběr. Klidně se kouknete na ty starší, takový sluníčkářský, jo, protože tohle tak nepůsobí, abyste jakoby fakt měli ten správný obraz o mně. Určitě napište komentář, pokud chcete o tomhle nějak podiskutovat, doufám, že z toho nebudou nějaký sáhodlový hádky prostě s anti-islamistama. Snad ne, ale uvidíme. A uvidíme se u dalšího videa, což snad bude ten ask, a pak už tu politiku nějakou střihnu, už bych měl co říct. Tak jo, tak si mějte a u toho dalšího videa, čau.